A já to mám ještě kratší. A je to vlastně spíš zajímavější o tom, že to vlastně vůbec není o Pythonu tady. A takže to taková motivace pro ty, co třeba Python nějak jakoby nezajímá nebo nechtějí, tak že se dá i tady na tom jako udělat lightning talk, jo. A vlastně to celý je akorát prezentace siteusertesting.com. Já teda za ně nějak nekopu, nebo byste si nemysleli, jo, že prostě že za to mám nějaký peníze. Ale je to vlastně o tom, že když chcete spustit nějakou aplikaci a teď jakoby širší množiny uživatelů, tak byste rádi věděli, jak na to reagujou, jak jsou prostě, jak je to dobře napsaný. A jedním z tím způsobem, co třeba začnete, tak to ukážete kamarádovi, že jo, ukážete to prostě spolupracovníkům a ono je někdy problém v tom, že on ti o tom moc vědí. No a tohle to je služba na webu, která, kde jsou lidi placený za to, že se na tu vaši aplikaci v podstatě podívají, no. A cože? Že routování Indů. V podstatě routování Indů s tím teda, že to jsou, že teda dneska to funguje v Americe, v Kanadě a v Británii. Takže oni umějí anglicky třeba a umějí se vyjadřovat. Jo, což je jako docela výhoda. Zase nevýhoda je to teda, že to máte pouze teda pro ty anglický weby dneska. A co vlastně tady ten obrázek ukazuje, to je z jejich stránek, a to mám jenom obrázkový, že opravdu to je jako za pár minut se schopný začít s tím scénářem testovacím. Takže předpokládáme, že máme nějakou sajtu a chceme jí teda vyzkoušet, jak na to úplně běžný uživatel reaguje. Jo? Zaregistrujete se, řeknete, co chcete potom uživateli, aby dělal, no a potom on to teda dělá. Fakt, opravdu to funguje, že to je do půl hodiny, do hodiny, se někdo najde, kdo si to vezme a začne to testovat. No a potom, až to dokončí, tak vy se akorát podíváte na nějaký video, který, jak on tam klikal a co tam jakoby zmateně dělal. On, ty lidi jsou instruovaní, že u toho mluví pořád, takže je to jako kdybyste použil nějakého člověka z publika nebo z práce, až na to, že on je opravdu úplně neutrální. Další slide. Jak to teda, abyste měli představu, co po těch lidech jakoby chcete mít a co oni opravdu dělají, tak jakoby normální prostě, když se zaregistrujete, začnete, řeknu si, jdu si vyzkoušet moji sajtu, která je teda veřejná, jo, prostě jednoduchý věci, dáte tady prostě URL, potom tady teda řeknete, co jakoby, v jakém stavu je, jakoby, co je to za uživatele, z jaký ho tam jde, jo, představte si, že tohle tamto, dáte tady přesně, co mám zkusit, jo, zkuste se zaregistrovat, zkuste tady prostě, já nevím, přidat si obrázek do profilu, tak takovýhle body tam vymenujete, jo, typicky čím mín, tím líp. A uvidíte, co výsledek. Další slide, jestli můžu. Ten jeden form pokračuje prostě tím, že si ještě vyberete, koho teda jakoby chcete, pokud chcete teda si vybírat ještě jakou, co to má být za člověka, z jaký pochází vrstvy. Jo, zadáte to tady a ještě další slide. Za chvíli prostě dostanete výsledek, opravdu je to za hodinu, za dvě, kdy vám prostě pošlou video s tím, co on tam jakoby zmateně dělá. Já ho bohužel tady nemám, protože se mi ho nepodařilo downloadovat a překódovat, jo. Do JPEGu taky vlastně už vůbec ne, no. Ale jak tady vidíte, tak vlastně zase tam máte takhle na té stránce těch výsledků, pokud si zaplatíte víc těch testů, tak tam máte prostě, kdy se ten test konal, co ten člověk tam dělal, co jste mu tam jakoby zadali, aby udělal, a oni to opravdu dělají. Co jsem jenom chtěl říct, tak tohle opravdu funguje. To je jako docela zajímavý. Ten test, ještě jestli můžu, ten jeden test stojí $30, jo. Může to být docela dost. Na druhou stranu, ten člověk na tom opravdu tu hodinu stráví, jo. Pokud jako máte nějakou firmu, nebo pokud vám o to opravdu jde, tak si to zaplatíte. Ten člověk dostane půlku z toho, půlku dostává ta firma, která to provozuje, tyhle tu sajtu. No, a to je asi tak všechno. Ještě nějaké otázky teda? No, já jsem se chtěl zakončit. No. To je fakt jako... No, to je normace. Jakože peri user teda.
per user to je, no. Per user, jako jeden test stojí $30. Je to docela neuvěřitelný, dokud jsem to jakoby, říkal jsem si, je to blbost, ale dokud jsem nevěděl, tak jsem nevěřil, jak dobře to může pomoct. Jak vám to odhalí takový ty slepý místa, kde se ty lidi fakt zaseknou, jo. Protože o tom nevidí vůbec nic, prostě nezaregistrovat se. Hledají tlačítko zaregistrovat se. Kde to je, jo? Nebo prostě už jenom ty takhle, wow, nebo to je, ježiš, a už mě to nudí, jo? Takovýhle prostě zajímavý, opravdu zajímavý věci. Takže pokud uvažujete o tom, že tu stránku nasadíte nějak masově, nebo pokud právě váš business model takovej, podle počtu návštěvníků, tak bych vám to docela doporučil, no. Můžu ještě dotaz, co se týče té ceny, když si třeba vyberu vzorek nějaký, jakože těch lidí třeba bude 50, no těch testů bych chtěl víc. No. Mají nějaký cenový program? To vůbec nevím, ale já si myslím, že to je zbytečný, protože pro tebe je důležitý, že ty vlastně projdeš celý to video a ještě se v něm vracíš a vlastně zkoumáš, kde se ten člověk zaseknul. Oni ještě dokonce k tomu lze napsat otázky, které on tam musí odpovědět. Jako který taky prostě 4-5, ale říkám, tam je strašně důležité to projít znova. Jo, procházíš si to vlastně i několikrát, podle toho si napíšeš vyloženě prostě bugy. Jo, řekneš si, je to takový docela zajímavý věc, je to levnější, než to pustit ven a pustit na to nějaký Google AdWords, který ti prostě jakoby, jo, nevíš. No. Ne, jenom především snad nefunguje jako statistický bias, prosím. Upravíš aplikace podle jednoho konkrétního testu, který není jako ano, jako samozřejmě o tom musíš přemýšlet, jestli ten člověk je prostě smažený, anebo jestli to opravdu jako má nějaký význam. Jestli máš jako zopatíš si na steroidech. To je pravda, no. To jako jo, no. Tady je důležitý dodat, že kdo by to třeba chtěl jako fakt dělat, tak doporučuji, je to značně Steve Kruga, kýžečka na 20 minut, teda na 20, na 2 hodiny, ale nemůžete uživatelé přemýšlet, v češtině to vyšlo, i to druhý vydání, který se v angličtině jmenuje úplně jinak, Rocket Science, Get Surgery Made Easy, tak vyšlo opět pod názvem, nemůžete uživatelé přemýšlet. Fakt, ano, takový zajímavý počin českého vydavatele. A je ale nejlepší se přečíst angličtině, pokud umíte, ale tak stojí za to si to přečíst. Ne, prosím tě, nemáš lightning talk, jo? Já vím, já to nemůžu. No, takže, jenom říkám, šlapám tady, lightning talk, šlapu tady někomu do zelí, ale kdo prostě nemá možná tolik času, nebo si myslí, že to udělal dobře, tak tohle je dobrý způsob, jako je pro nás, pro běžný programátory. Jak se uvědomí, že to lidi bude. Když něco přečtete, tak z toho dostanete 10x tolik, jo? Je nějaká možnost s tím uživatelem, který to testoval, potom se ho třeba ještě na něco dozeptat, nebo ne? Přímá není, ale můžeš na konci toho zadání toho testu napsat ještě otázky, které on musí zodpovědět písemně a na který odpovídá až potom, co je to skončilo. Takže to bylo hodinu, že to bylo testu.